Krásný květen nám přeju. Květen má rád pohyb, akčnost a může toužit po změnách, které jsou však uklidňující a ve výsledku docela sladké a barevné. Byť ty změny mohou být bouřlivé, jejich úkolem bude v květnu uklidnit situaci tak, aby k nám mohlo přijít něco souladného. Zvláštní díl tady budou mít naše strachy, nebo to, co si o sobě myslíme, ale ono to není tak docela pravda. Že pokud někdo chce ze sebe odloupat ty slupky nánosu z minulosti nebo nanesených od druhých lidí nebo vnějších vlivů, tak je teď ideální čas na tom začít pracovat, protože tou podporující energií, která zároveň ale zvýrazňuje pak tyhle strachy, je to, že se nám bude chtít žít tak, aby to mělo smysl. Bude se nám chtít žít tak, aby nám to dávalo smysl. Takže je tam zároveň ta podpora, že když něco odloupneme, tak se zároveň chytne i něco správného, co už nám bude dělat radost. Důležitá je tady síla uvědomění, že třeba se tady láme můj postoj k životu, láme se můj věk, jsem jiná než před časem, láme se životní období, ve kterém jsem. To je důležité se nad tím zamyslet, pokud se vám bude i nebude dařit, jestli náhodou třeba to nedaření se není o tom, že děláte stále dokola něco, z čeho už jste vyrostli, jestli se nesnažíte stále nacpat do malého svetru, ale ono už by to chtělo jakože dospělácký svetr. Druhým velkým vlivem budou nové možnosti, nové křižovatky, na kterých budou nové příležitosti. A nebo pokud už nějaké křižovatky máte nebo rozcestíčka, tak na ně mohou přijít nové větve, nová rozvětvení, patrně velmi překvapivá a příjemná. Nebo veskrze příjemná. Téma kvality bude v květnu naprosto zásadní, stejně jako každý květen. Téma takové vnitřní úrodné půdy, aby to šlo, aby to fungovalo, aby ten rok za něco stál. Takže první polovinu měsíce si budeme ukazovat na místa, která jsou pro nás důležitá a která by měla být pevná. Bude se tak dít prostřednictvím touhy mít tu či někde jinde opravdu slušně uklizeno. A také zvenčí budou často přicházet drobnosti nebo náhody, dokončená díla, dokončené životní fáze nebo vztahy, staré končit, nové začínat, nebo se různě rozvětovat tak, aby vám více vyhovovaly, ale oběma stranám. U čehož všeho by měl být zřetelný jeden důležitý aspekt, jedna důležitá taková vůně. Teď si právě tímto, co se v květnu děje, věci sedly na své místo. Dostali jsme na stůl to, co potřebujeme k dalšímu tvoření. Tak pečlivě sledujme události a změny kolem nás. Jestli náhodou nejsou to pravé, co v nás má probudit tvořivost, vynalézavost, nebo nám neotvírá dveře kupředu. Ať už k něčemu velmi nadšenému, nebo k nějaké úlevě, k nějakému odpuštění, nebo k novému směru. Pečlivě se dívejme především ve chvíli, kdy čekáte na nějaký výsledek z minulosti, když jste na něčem dlouho pracovali, něco jste dlouho vyvíjeli a prostě pořád je tam to očekávání, že teď už by se jako zvenčí mělo stát něco, co mě podpoří nebo co mi řekne, že to je dobře nebo špatně. Tak teď právě v tom květnu
by nám tyhle informace měly hodně přicházet. Tam pak se dívejte na to, jestli přece jen to, co se děje, není to, že vám přiletěl ten výsledek. Je to také vhodný čas k drobným, ale i velmi výrazným změnám plánu, které uděláme ze své vůle. V tom, že si uvědomíme to, že jsme jiní než před rokem nebo před 3 lety, v tom může být velký dar. Najednou nemusíme dělat to, na čem lpíme, což jsou naše plány. Protože jsme vlastně jiní, tak můžeme svoje plány operativně změnit. A v tom je ohromná úleva a v tom můžou být ty skryté velké možnosti vaší budoucnosti. Tenhle vliv se tu bude ukazovat celý květen, takže netřeba na sebe tlačit, ale spíš to nechat tak nějak být a ono se to ukáže. Jen buďme připraveni na to, že se nám mohou ukázat nové možnosti, které jsou pro nás vlastně vhodnější než ty, na kterých lpíme. Možná tu připomenu na tomhle místě ještě Lilit, která svým astrologickým přechodem už to je teda nějaký čas z raka do blíženců. Ale četla jsem o tom, že nás dělá citlivější k potlačeným emocím ve vztazích, což pro někoho může být důležité, přijde mi důležité to tady takhle přeposlat, tu informaci, ale přišlo mi ještě zajímavé, že tam bylo řečeno, že nám taky vrací k dořešení události z let 2013 a 2014. Od června 13 do dubna 14, teď nechci být úplně nepřesná, nevím, nějak tak. Takže přijde mi, že teď zrovna v tom květnu, jakoby mi to i vyvstalo hodně. Že bychom si to měli uvědomit, že bychom měli, pokud tam něco bylo, pokud jste tam něco zásadnějšího řešili a třeba něco potlačovali nebo tam byla nějaká krize, tak ta krize se teoreticky může chtít navracet, ale už bude třeba k ní přistupovat jinak, zraleji. Však už jsme jiní než v těch letech. Možná se ani neobjeví, protože bylo vyřešeno. A on ten celý květen vlastně může být o tom, že své plány a vize máme tento měsíc přizpůsobovat svému vyspělejšímu já. A teď mě tak napadá, že když jsem dělala ty výklady na jednotlivé týdny, tak dost často, hlavně kolem úplňků ve Štíru 16. května, se tam objevovaly staré krize, ale jako opravdu vyvřelé bahno. Takže teď mě tak napadá, jestli ta bahínka nemůžou mít souvislost i s těmi lety 13 a 14. Ale to nemusí být pro každého. Tak s tím jen počítejme, že se tam v půlce měsíce trošku propadneme a bude asi záležet na tom, jak co kdo má vyřešené, jestli se vůbec propadne, nebo tím projde tak nějak v pohodě a naopak si řekne, že je to je fajn, že už tohle nemusím řešit. Tak jo, přizpůsobme své plány a vize v květnu tomu našemu novému, vyspělejšímu já a hlavně uvědomme si, že už jsme jiní, než jsme byli třeba před rokem. A zkusme toho využít. Mějte se krásně a krásný květen přeju. Výklady pro jednotlivá znamení budou v dalším článečku.